ってあるか。To je ono, vykoušku. A do branky, krásně. A necháme to dojet k vleku. Kdo to jede? Nezapomeň vystoupit. Ještě ne. A teď, hop. A už se otáčej. Otáčej se, ať neujedeš dozadu. Toč se. A za mnou, snaž se. Pojď. Ještě. Otáč se tady špičkama dolů se vytoč. Tak, super. To je vončo. Paráda. Máš špatně zadělanou botu. Míša jede, super Míša. Ondra jede, dívej. Čekni, Ondro. Ondro, zaber, nemávej a jeď! Protože do branky se vždycky nevraže. To děde Martin, dívej se.
žvat. Martine, Martine, super, Marťo, pojeď! Jede Lukáš. Jo, víš, kdo to je Kuba. Super, Kubo, pojď! Ondra už jel, teď jede Přemek. Už tam nikdo není. No, ti už všichni jeli. Teď jde Martin. Paj se Tonda jede, koukni. Super, Tondo, zaber! Paráda. Obouček.
Linko, brzdíme do boku, bokem brzdíme, tak, to je ono, jo, a ti nebolí nožky. Tak jeď. Stavej. Ty brzdí si. Tak. Dej si ruce na kulinka. Tak, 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 ať s nima tady nemácháš. Super, super. Zamávej mamce, taťkovi, do objektivu. Ty to zvládáš. Tak. Jsi zabložila? Ruce na stejnka, super, super. Kam nám to jedeš do lesa? Co? Obrado. A toč. A zadek.